Za roka kvalit se přijela podívat do Kralup nad Vltavou a rovnou jsme zavítali do obchodu LV Streetwear. Teď se půjdeme podívat, jak to tady vypadá. Lily, řekni nám, jak jsi se dostala ke značce LV Streetwear a co tě k tomu vedlo? Dostala jsem se ke značce LV Streetwear tak, že jsem měla ráda modu od malička, spíš takovou nositelnou modu, sportovně společenskou. Nebyl čas, samozřejmě studium, rodina, děti. A v roce 2017 jsem se rozhodla tedy, že tu značku založím. Koupila jsem si svůj první šicí stroj a ušila první kolekci. Kamarádkám se to líbilo, nakoupili, byli nadšení a tak přišlo rozhodnutí, že budu pokračovat. Už jsem nakoupila jako profesionální šicí stroje a ta značka pomalu a jistě vznikla. Název pochází Liliana Vazimiller Streetwear, moje jméno, příjmení a streetwear. Dobře, a kdy ta vaše značka vznikla? Vznikla v roce 2017 a jak říkám, začínala jsem u kamarádek, prodávala jsem přes kamarádky, byly nadšení a tak mě doporučovali dál. Takže ta značka od roku 2017 se rozvíjela, prodávali jsme na e-shopu a potom můj velice dobrý známý, tady ho máme na fotografii, Karol Kotlár, kolega, model, tanečník, skvělý člověk. A ten mi doporučil otevřít obchod. Pomáhal mi tady s úklidem, pomáhal mi s přípravama a tak jsme otevřeli obchůdek. A vlastně ta značka takhle vznikla a takhle pokračuje. Dobře, děkuji. A ty šiješ pouze modu pro dospělé nebo i pro někoho jiného? Převážně pro dospělé, ale začala jsem i pro děti. Mikiny, tepláčky, bundičky, trička. A vzniklo to tak, že maminky chodily a ptaly se, a máte dětské oblečení? My ho neměli a tak jsme začali šít dětské kolekce. Takže je třeba možnost, že bych třeba se svým dítětem přišla do obchodu a řekla bych, ano, chtěla bych ušít velikost toho a toho trička a ty bys mi to ušila? Takhle to u mě nefunguje, spíš maminky, když se ptají na dětské oblečení, já to ušiju podle sebe, navrhnu a potom se z toho vyberou, já nešiju na zakázku. Dobře, a spolupracuješ například někde na modních přehlídkách, nebo plánuješ nějakou modní přehlídku, máš nějakou zkušenost? Ano, určitě, modní přehlídky pořádám od roku 2019. První jsme vytvořili společně s Michalem Andreasem, modní navrhář, designer květinový, a ta probíhala do Břechovicí. Povedla se, byla úžasná přehlídka. Pracovali jsme tam jak Michal, tak modelové. Povedlo se, to je taková, řekla bych, nejlepší přehlídka, a vítěžek putoval na dětskou onkologii v Motole. Potom jsme měli přehlídky v divadle IS 10 na Národní. Měli jsme v obci Vojkovice, ano, měli jsme spoustu přehlídek. Dělám se je sama. Poslední v divadle Radka X10, vlastně Karol Kotlár byl choreografem, všechno připravil a byla úžasná. Povedla se. A spolupracuješ ještě s dalšími lidmi? Spolupracuju se spoustou lidí, třeba talentovaný malíř a grafický designer, taky můj nejlepší kamarád Petr Kopecký. Kreslí nádherný obrazy, jeden mě zaujal a jmenuje se to Souhvězdí naděje, tak ho uvidíme. A na soutěž, která se konala v Brně, jsem našla šaty a sukně, nechala potisknout motivem obrazu a troufám si říct, že se povedlo, pěkné, ženy už se objednávají ty šaty, takže Péťovi moc krát děkuji a budeme tvořit na podzim, v prosinci, v lednu, možná v zimě, novou kolekci z jeho obrazu, což bude úplně úžasný, krásný, když to jeho umění přineseme na plátno a ušijeme nějaký krásný šat, tak to bude originální kolekce, kterou v Česku snad nikdo nemá. Já tomu věřím a byla by možnost to někde vidět na nějaké modní přehlídce? Plánujeme modní přehlídku, ale teď to bude trvat déle, musíme našít, musíme potisknout látky, vybrat obrazy ve spolupráci s panem Kopeckým a vlastně pořádně se na to připravit.
a hlavně popřemýšlet, komu budeme věnovat sponzorský dár. Já tedy asi budu pokračovat v tradici a budeme přispívat na dětskou onkologii. Lele, a mohla by se nám doporučit nějaké outfity pro letošní rok? Ano, určitě, tak teď bundy, kabáty, mikiny, teplákový soupravy, tepláky. Vlastně vybírám kvalitní materiály, šiju takový ty pohodlný moderní střihy, takže si každý asi vybere. A máš nějakou oblíbenou barvu, kterou ráda používáš? Ano, určitě, mám černo-červenou oblíbenou barvu. Tak já budu ráda, že se tady konečně podíváme. A můžeš nám ještě povědět, kde tě vlastně najdeme? Je to pro lidi z Kralup nad Vltavou a například i pro někoho, kdo by rád přijel? Tak ano, určitě. Najdete mě v Kralupech nad Vltavou, Palackého náměstí 5, naproti městskému úřadu. A chtěla bych i zmínit, že město Kralupy nad Vltavou, vedení města, se aktivně podílí na fashion show a přispívají na dětskou onkologii, tak třeba na poslední přehlídce přispělo vedení města 15 000 korun. Vlastně každou přehlídku přispívají, takže v tomto krásném městečku nás najdete. Dále máme v Nerudové 1094 šicí dílnu a zároveň obchůdek, no a nebo e-shop lvstreetwear.com a tam taky můžete najít spoustu věcí. Lile, já tady vidím dalšího člověka, můžeš nám ho představit? Ano, určitě, to je můj celoživotní partner, Pavel Bout, taneční instruktor a choreograf a vlastně má kroužky pro děti a pro dospělé. A právě, že se účastní aktivně našich fashion show, protože jeho děti nádherně tancují. Předvádí módu, třeba v divadle X10, kde jsme měli modelky od Pavla a ty krásně předvedly módu, takže opravdu moc krát děkuji. Lili, já tady vidím nějaký krásný obraz. Můžeš nám k němu něco povědět? Moc ráda, tak to je obraz dílny pana Petra Kopeckého, malíře a grafického designera, mého dobrého kamaráda. A ten obraz měl na svém webu a do toho obrazu jsem se zamilovala. Zeptala jsem se, jestli je k dispozici, nebyl. Takže Petr mi nakreslil pro mě tady ten nádherný obraz, kde vidíš tu strukturu, vidíš prostě krásné barvy, jmenuje se Souhvězdí naděje a mají svůj příběh, ale to nebudu prozrazovat. A proto mě napadlo potisknout látky stejným motivem a ušít sukně a šaty, který mají velký úspěch. V obchodě LV Streetwear můžete najít tyto krásné kousky. Například tuto bundu, kterou můžete použít na procházku se psem nebo i do práce. Kalhoty, které jsou ideální volbou, například do zaměstnání, můžete k ním využít halenku anebo i sako a budete vypadat skvěle. Tepláky, ideální volba, pokud ráno stanete, nevíte co na sebe, doporučuji, vypadají opravdu nádherně. Toto je můj další favorit, je to taková krásná extravagantní bunda, kterou můžete využít do deštivých dnů a budete vypadat super. Já sama jsem si musela přijít tuto krásnou budičku vyzkoušet, která je ideální do deštivého počasí, ale i pro krásné dny. Co na ní říkáte? Já jsem si musela přijít vyzkoušet i tento krásný kabátek s baretem, který je krásně elegantní a můžete si ho využít pro jakoukoliv vaší situaci. Pro záruku kvalit Martina Chromá.